Posloucháte báseň na každý den. Desátého července 1889 se narodil Miroslav Rute, český literární a divadelní kritik, esejista a publicista, dramatik, prozaik a básník. Vyšlo ve sbírce Měsíčná noc, vydal Otakar Štorch Marien v roce 1927. Miroslav Rute, Příliv temnoty. Proč jste mne opustili hlasy lidí a města? Snad právě v tuto chvíli jde nad propastí má cesta, což jste neviděli, že moje oči klečí a prosí s úzkostí o milosrdenství něčí, což jste nevěděli, že je-li člověk sám, padá a padá k hlubinám? Což nejsem víc než stín, jenž marně s vámi žije? Noc mlčí zhluboka, jen v dálce půlnoc bije a ruka mrazivá mé okno otvírá. Tisknu se ke stolu, však stůl mne zapírá. Prosím svou lampu, lampa mne opouští a uprostřed všech věcí jsem sám, jak na poušti. To není již můj pokoj, to pohřební loď vyplula tiše s mrtvým na oceán černých vod. Stín mrazivý, jenž moji úzkost hlídá, na výkřik zoufalství lhostejně odpovídá. Jedeme do temnot. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.